Dobrý den, přátelé kuchyně Lidlu. Dneska si společně připravíme hovězí tatarák se smaženou cibulkou a tuňákovou omáčkou. Začneme tím, že si připravíme tatarák. Já už tady mám před sebou přechystané maso, hovězí samozřejmě, které ochutím cibulkou. Mám tady nasekanou kyselou okurku, lahutkovou cibulku, přidám trochu oleje olivového, sůl, čerstvě mletý černý pepř a chili. Dobře zamíchám. Tady ten pokrm, který je inspirovan italským vitelem Tonato, akorát, že zaměníme to telecí za hovězí a nebude to vařené telecí, ale bude to syrový hovězí tatarák, tak nemusíme to maso tolik dochucovat, protože ta omáčka bude velice intenzivní. Nechci říct, že musí ten tatarák být bez chuti, to ne, ale není potřeba až tak hrotit ty chutě, aby se nám to potom správně spojilo na talíři. Dám stranou a můžu si připravit tu omáčku. Jako první přijde tuňák. Mám tady kapary, citronovou šťávu, žloutky, cibuli, sekanou petrželku, sůl, pepř. V podstatě to je přesně ta stejná omáčka, jako se používá na to vitello tonnato, takže kdybyste chtěli zaměnit za telecí maso pečené nebo vařené, tak úplně v pohodě můžete. Přidám trochu olivového oleje a rozmixuju. V podstatě se jedná o takovou tuňákovou majonézu. Ochutnáme. Já myslím, že moc dobrý. Trochu soli. Trochu pepře. Ještě jednou zamíchám. A protože máme všechno připravené, tak můžeme začít servírovat. Tatarák si dáme do kuchyňského tvořítka. Si trošku můžeme vzpomenout na to, jaké to bylo, když jsme si hráli na pískovišti. My jsme zvyklí si dávat tatarák jako předkrm a nebo třeba jako chuťovku, když si dáme třeba pivo nebo víno, možná spíš to pivo. Ale v některých zemích, jako třeba v Belgii, je tatarák regulérní hlavní chod, kde se podává dochucený i majonézou a podává se s hranolkami. A právě tím jsem se trošičku inspiroval, kdy vlastně dokončíme ten tatarák tady tou tuňákovou majonézou. Přidáme smaženou křupavou cibulku. Tu si můžete buď koupit, anebo si ji můžete samozřejmě i sami udělat. Máme na to i triky v kulinářské akademii. Celou tu bábovičku přendáme do talíře. Přidáme ten dressing nebo omáčku. Odstraníme kroužek. Přidáme pár kapek olivového oleje. Já tady mám taky připravenou čerstvou topinku, bez tý by to samozřejmě nešlo. A ještě pár lístků petrželky. A máme hotovo. Já vám děkuju za pozornost, doufám, že vás tady ta netradiční příprava tataráku neodradí a dejte nám vědět, jak se vám to povedlo, až si tady ten recept sami doma připravíte. Dobrou chuť! Baví vás vše okolo jídla? Pak sledujte náš blog na kuchynelidlu.cz.